Vítejte od dnešních zpráv. Kdo z vás byl na streamu, tak ví o tom, že mě práce nad tomhletom scénáři přivedly prakticky do tenat alkoholismu. No, tak doufám, že si to aspoň užijete. No, ale abych řekl něco věcného, tak nám umřela Hanna Maciuchová. Tak prosím, všichni F. Přiznám si, že je docela dost depresivní, že z skaknorských pohádek je už naživu jen Kuba. Začíná to připomínat spíš balady než pohádky. Jo, a taky umřel legendární Lady King. Nelíbí se mi, že rok 2021 začíná stejně jako 2020. Už se jen děsím toho, jaký zvíře se žedou v Číně teď. Jo a slyšeli jste o tom, že Polsko až na pár výjimek de facto zakázalo potlazy? Jako já sice chápu, že se kvůli tomu viru zakazuje cestovat, ale zakázat v celé zemi Václava Klauze mladšího mi přijde trošičku přehnaný. a dnešní video vám přináší především moje rýmečka, ale hlavně generál patron Jiří Blažek a rovněž červená lepka, šimeka, tulák, monferus, jeho lihovitost, velkadnalfron, Humangus, humangus, fulén, jeho výsad otaká druhý řečený král železný a zlatý král český, markabě moravský, Vevora rakouský, štýrský, kotanský, Marka kaňský, pan chebská, pordenone a smrt i míšulin. A teďka teda ty zprávy. Jaderná válka. Asi jediný způsob, jak si užít Fallout bez bugů. Teda sice s rozkladem tkání a pomalou smrtí, ale bez bugů. Pro ty z vás, kteří nehrají hry, tu řeknu něco jiného. Jaderná válka. Jediná situace, kdyby hřib v Praze vadil i pirátské straně. Ale k věci. Jadernou válku jsme nezažili a doufejme nikdy nezažijeme, protože by to znamenalo konec lidstva, dámy a pánové. Jaderné velmoci sice mají dost materiálu na eliminaci nás všech, ale zároveň se snaží, aby na tenhle ten scénář nikdy nedošlo. Jednou z takovýchto snah je Strategic Arms Reduction Treaty. Signatářem této smlouvy jsou USA a Rusko, a na jejím základě má být omezen počet jaderných hlavic umístěných na mezikontinentálních balistických střelách, neboli ICBM, ponorkových balistických střelách, a v bombardérech. Tohle je takzvaná jaderná triáda, jen tak mimochodem. No a dnes o tom mluvíme, protože USA a Rusko se dohodli na prodloužení téhle smlouvy. A to o dalších pět let. To je dobře, ne? Mám tu nicméně pár hnídopišských poznámek. V první řadě nelíbí se mi, že zkrátka názvu té dohody je slovo, které řeknete, když chcete vypustit balistickou raketu. to tady nemůže být náhoda. Druhá věc. Ono to zní sice hezky, že se státy dohodly, ale ona ta smlouva omezuje počet jaderných hlavic na nosičích na 1500 na každé straně. Jako mně je jasné, že ta dohoda má zabránit závodům ve zbrojení, že je to projev dobré vůle a snaha o mezinárodní spolupráci, ale proboha 1500 aktivních jaderných zbraní i kdybyste každou zemi na světě chtěli zhirošimovat dvakrát, tak vám bude stačit třetina toho všeho. A to vám ještě zbude tak něco přes 100 raket na oslavní ohňostrojů příležitosti vyhubení lidstva. No tak, já radši popojedem. Hmm. Arabské jaro pokud vám tohle ten výraz nic neříká, tak vás chci ujistit, že se v žádném případě nejedná o situaci, kdy arabové po dlouhé zimě vyklepávají před domem koberce a zkouší, jestli jdou ještě nastartovat. Aladin, fakar! No moment, když tak nad tím přemýšlím, tak ono s tou zimou to taky nebude moc slavný, že? No, když vezmu, když vezmu v potaz, že jediný sníh v arabských zemích je většinou... No, dobře. <kým> Arabské jaro byla prosím revoluční vlna, která vypukla před deseti lety a ta se prohnala arabským světem ještě rychleji než Richard Lvý srdce. Nějaký čas zpátky. Celé to vlastně začalo už v prosinci 2010 rozsáhlými demonstracemi v Tunisku, které následně vedly v lednu 2011 ke rezignaci prezidenta Ben Aliho. Podobné protiládní demonstrace se pak odehrály v hromadě dalších zemí. Někde s dílčími úspěchy, jinde ne za stolik. Marocký král slíbil jisté politické změny. Omanský sultán vykopl část vlády a rovněž přišli změny. V pak skončil skoro 20 let trvající výjimečný stav. Což se babiš nesmí nikdy dozvědět, protože 20 let nouzového stavu bych fakt nedal. Jinde se za stolik nedařilo. V Egyptě sice se sadili prezenta husního mubaráka, ale země je na tom v současnosti z hlediska lidských práv hůře než před deseti lety. Libie se sadila a zabila diktátora Kadáfího, ale země se od té doby zmítá v občanské válce. Jezdec válka se v současnosti také prohání Jemenem a především Sýrií, kde si boje vyžadali 400 tisíc mrtvých a celá země je zhruba v takovém stavu, jako by tam Godzilla dostala epileptický záchvat. Prostě žádný šláger. Jo, když to je taky pěkný zločin proti lidskosti a popojedem. Čau, bych jámo Radovan. No, jak jste poznali, tak italsky opravdu neumím. Tch, si připravím jako Brad Pitt. Gorlami. No, ale o Itálii tu, dámy a pánové, moc často nemluvíme. A přitom je to politicky opravdu zajímavá země. Něco mezi námi, Británií a Slovenskem. Hádky v obou komorách parlamentu, hromada stan, ve kterých se podle mě nevyznají ani sami Italové, a spousta korupce a zatýkání. Když je teda fakt, že ona byla Itálie politicky zajímavá od jak živa, ale to bych sem teď nemotel. Jejich současný premiér, Giuseppe Conte, podal v úterý demisi. Již nějakou dobu se pod ním houpalo křeslo, a to hlavně díky Mateovi Salvinimu, což je takový italský, hezčí a hlavně o dost úspěšnější Václav Klaus mladší. Prostě Salvini je všechno, co není Klaus mladší. Teda teď se cítím trošku provinile, že se tu do Klauze mladšího trefujem pořád. Asi bychom se měli trefovat i do Klauze staršího víc. Já bych nerad Klauzovi mladšímu nějak ukřivdil. Ale hodně věcí ti dva zase sdílej. Salvini má kontroverzní názory, je to ultrapopulista a naštěstí to není takový pometl jako Okamura nebo dokonce Kotleba. OK. No každopádně italská vláda končí, protože ji po odchodu strany Itálie a vládní koalice nevyslovil důvěru Senát. Itálie má totiž zvláštní dvoukomorový systém, který jim asi i závidím. Ona tam má totiž sněmovna i Senát prakticky stejný pravomoci. Říkají mu dokonalý bikameralismus. Hrozný slovo. Jo, a to nejspíš považuje nejen za hrozný slovo, ale i za hrozný systém by byl náš Andrej, že? Ale to nás teďka netrápí. V Itálii mají není dvě možnosti. První jsou předčasné volby, což prosazuje současná pravicová opozice. A v ní je právě i Salvini, který se tam dostal před dvěma lety, když jeho stana Liga Severu dezertovala z vlády ve snaze vyvolat předčasné volby už tehdy. Což ale selhalo a Pizza Conte Pardon, Giuseppe Conte se v té době na vládní koalici domluvil s někým jiným. No, ale teď se Salvini mu možná zdaří. Pak je tu druhá varianta od dosti vlivného hráče a tím je náš starý známý, kterého se asi jen tak nezbavíme a sami jsme se divili, že je stále poslancem. Silvio Berlusconi. Ano, to jméno jste už určitě slyšeli. Berlusconi je zpátky. Někdo by možná řekl, že stejně jako Ježíš, já bych spíš řekl, že stejně jako Pásový opar. Berlusconi požaduje vládu Národního sjednocení, tedy vládu polouřednickou, na které se budou podílet všechny parlamentní stany. No, jak to tak znám, určitě bude chtít být jejím předsedou. A je otázka, jestli je to dobrý nápad. Ono totiž za prvé, je mu 804 a vypadá podezřele při síle takže to musí být upír. Za druhé, po všech těch plastických operacích vypadá, jako kdyby nosil gumovou masku se svým vlastním obličem. <laughs> Zkrátka, Itálie má hned několik možností a ani jedna z nich nezní, Bůh jak dobře. Je to jako, kdyby se zase ocitli v Teotoburském lese. A hodá na Slovensko. Já vím, co chcete abych vám tu povykal o té Češce, co před pár dny v bratislavské Petržalce jednoho zloděje, co přepadl tamní benzínku, vybloužobovala až do vězení. No, prostě borec přepadl benzínku a jedna Češka ho na ní orálně zdržela, než přijela policie. A zvládla to bez pomocí slov, prosím. Ale tohle jsou vážné zprávy, dámy a pánové. Tady na podobné pikantnosti není místo. To bude až za týden ve zprávách pro patrony. Ale teďka vážně, OK. Vážně, vážně. <kly> Slovenská očista pokračuje. Tentokrát však nikoli v zatýkáním, ale i jmenováním. Slovenský ministr vnitra Roman Mikulec jmenoval na návrh poslanců novým šéfem slovenské policie Petra Kovaříka. Ten pozici dočasně vykonával od loňské rezignace Milana Lučanského. Ano, toho Milana Lučanského který podle zpráv nejdřív spáchal ve vazbě sebevraždu, pak tvrdili, že ne, a pak zase, že jo. Nazvím to faktografickým pingpongem. Pointa je, že je mrtvej. Mimochodem, Kovařík byl na post šéfa slovenské policie doporučený jak hlasy koaličních stran, tak i těmi opozičními což sice zní na jednu stranu jako politická superschoda, na tu druhou to ale podle některých kritiků znamená, že za jeho zvolení mají zodpovědnost všichni a zároveň nikdo. Takže se v budoucnu budou za jeho případné úspěchy všichni plácet po ramenou a zádech a za případné kiksy a neúspěchy budou házet vinu na ostatní snad jako vždycky. Nicméně držme slovenskou palce, ať je tohle jmenování dalším krokem k větší spravedlnosti a ne ještě k většímu... No, bordelu, nebojme si toho slova. No a na závěr už jen dvě zprávy bleskem. Od středy 27. ledna se všichni Slováci musí prokazovat negativním testem na koronavirus. Bez něj nesmí ani do práce. A do slovenského parlamentu se snažil dostat muž se sekerou tak snad měl aspoň negativní test. A není hlavní zpráva. Naší zemi s malými velkým zec už přes rok ochrumuje pandemie koronaviru. A jednou z metod, jak proti ní bojovat, jsou různá opatření a omezení, která je potřeba dodržovat. Bez výjimek. Teda pokud nejste Petr Benda a neslavíte narozeniny. Jo, prosím vás, tohle není Marek Benda, služebně nejstarší politik a vítěz ankety o nejsladší politický úsměv. Každopádně, cože se to teda stalo? Eh, minulý týden se v teplickém hotelu Prince de Ligne... Mert, No prostě se v tom hotelu konala narozeninová oslava již zmíněného Petra Bendy, vlivného podnikatele a bývalého předsedy ústecké ČSSD. A taky pravýho chlap No možná spíš ultra pravýho chlapa. A nejednalo se o žádný skromný večírek v rouškách a zozestupy, dámy a pánové. Ba právě naopak. Byl to mejdan, jako kdyby se účastníci neměli dožít zítřka. Což se od mejdanu uprostřed pandemie dá tak trošku čekat, že? A k tomu se mezi hosty objevila i dost zajímavá jména. Například hokejista, poslanec a také předseda Národní sportovní agentury v jedné osobě Milan Hnilička. Za ano. Dále pak další bývalý hokejista a současný místo předseda rady ČT Jiří Šléger. A dokonce i ex-premiér a ex-šéf ČSSD Jiří Seximozek Paroubek. Pokud se na něj už zapomněli, tak to je ten pán, co vypadá jako starosta Quimby. A kromě nich se na akci objevily také další desítky lidí. Například dnes už bývalý ředitel FK Teplice Petr Hinek. Nebo liberecký krajský šéf policie Vladislav Husák. Já, ten tam byl určitě v přestajení, aby tu ilegální sešlo zvodhalil. Jen ze vší té radosti, jak se mu ta tajná akce podařila, nejspíš zapomněl ráno celý večírek nahlásit. No, ať už byl jeho úmysl jakékoliv, ministr Nitra Hamáček i policejní prezident Jan Švejdar vyzvali Husáka k vyvození zodpovědnosti. Což se, jak to tak vypadá, nakonec opravdu stalo. Ale o tom až později. Mimochodem u Usáka je zajímavé, že to není ani zdaleka jeho první kauza. Mimo jiné byl už v roce 2007 po ve funkci policajního prezidenta hnout se na ten post rezignovat. A to v souvislosti s šetřením jeho role v korupční kauze Biolích. To zase někde chlastal nebo co? Ne, ve skutečnosti šlo o úplatky při získávání státních zakázek na výrobu biopaliv. No a v roce 1975 se stal prezidentem Československa. No je vlastně ne, to byl, to byl jiný husák. Eh, no ale i na tohle husáka by se toho našlo víc. Například ho ještě před tou rezignací v roce 2007 reportéři MF dnes opakovaně načapali, jak jel po dálnici s kordvou stovkou. člověk na svém místě která pokud není na místě řidiče. Nicméně, už jsme tu naťukli důvody toho, proč se všichni ti pánové v jeden čas nacházeli v tom samém hotelu. Jedna verze je jasná. Pářili na Bendově na rozdinách. Ale jaká jsou vysvětlení samotných účastníků? No zkráceně, nikdo tam nebyl na oslavě, všichni tam byli pracovně. Další verze, Jiří Paroubek tvrdí, že s vedením hotelu řešil jeho hospodaření. A tohle jednání údajně skončilo až kolem osmé večer. A u dvou promile. A protože pan Paroubek věděl, že se do Prahy nestihne vrátit do deváté, kdy začíná zákaz vycházení, tak se rozhodl v tamním hotelu přespat. Je hezké, že je Jiří Paloubek takhle důsledný a nesnažil se využít výjimky se zákazu vycházení v případě pracovní schůzky a raději zůstal v hotelu, aby nikoho neohrozil. V hotelu, kde zrovna jeho kamarád náhodou slavil narozeniny. No, tak ono se pod vlivem stejně blbě řídí, že. Existenci Bendovy oslavy Paroubek nepopírá a zároveň odmítá, že by se jí zúčastnil. Údajně totiž probíhala pouze v rodinném kruhu. To je asi Benda romského původu, nebo, nebo co, že tam bylo tolik lidí. Paroubek pak tohle neprůstřelné alibi ještě doplnil slovy... Musím říct, že žádný noční mejdan s paroubkem se nekonal. Na mejdanech se totiž obykle pije alkohol a já už pět let žádný alkohol nepiju. Dávat mě do souvislosti s nějakou alkoholickou slavou je proto velmi nekorektní. Tím samozřejmě všem zavřel ústa a zničil všechny naše nekorektní argumenty. Hmm. Takže pojďme k dalšímu účastníkovi. OK, dnes už bývalý poslanec Milan Hnilička. Podle svého vyjádření v hotelu nepil alkohol a po večeři a pár pracovních schůzkách jel hnedka domů. Nicméně se i tak rozhodl kát. Vzdal se postu poslance a poslal 50 000 korun na charitu. Dále na hniličku, někteří tlačili, aby se vzdal své funkce předsedy Národní sportovní agentury. On se zamyslel, podumal a odvolal oba její místo předsedy. Ivalukše a Michala Janebu. Pro to kdyby se samoraj rozhodl spáchat cepuku, neboli rituální sebevraždu, ale pověřil tím své půdřízené, načiž by si odjel na dovolenou. <tým> No, pojďme radši dál. Místo předseda rady té Jiří Šlégr nejprve tvrdil, že nikdy nebyl a ten hotel taky nesouhlasí. Ale poté, co pořízené fotky ukázaly něco jiného, tak ho točil a přiznal, že měl v hotelu jak jinak pracovní schůzku s hniličkou. K čemuž se okamžitě a pohotově přidal i Vladislav Husák ze slovy, že e, já tam tak by eh, pracovně, no prostě jsem tam taky byl pracovně s Hněličkou a, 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 a Šlegrem, což popravdě tak trochu působí, jako když vás vyvolají k tabuli a vy nic nevíte a tak si necháte napovídat od kamaráda. V čem má ale Husák naprosto jasno je to, že se o Bendově Oslavě dozvěděl až na místě. Proč obzvlášť jako krajský policajní ředitel účastníky neupozornil na to, že celý ten večírek není tak úplně legální, těžko říct. Tak jako tak se Husák nakonec rozhodl údajně sám opravdu vyvodit důsledky a na funkci krajského policejního ředitele rezignoval. A taky dostal infarkt a nechal se hospitalizovat. Toto s těma důsledkama trochu přehnal, ne pro boha? No a co k celé té věci řekl samotný Petr Benda? pořadatel onoho mejdenu a majitel hotelu, ve kterém se to vše odehrálo? No neřekl nic! Neřekl absolutně nic! Takže jednoduše řečeno, naprostou čirou náhodou měli všichni dnes už zmínění v ten samý den a tom samém místě pracovní schůzku. A podobně čirou náhodou tam zrovna Petr Benda slavil narovsky když na to tak koukám, tak ta říjnová eskapáda z Vyšehradu, když blesk načapal Primulu a Faltínka v hospodě, působí jako demoverze. Ano, sice díky ní tehdy skončil Roman Primula na pozici ministra zdravotnictví a Jaroslav Faltínek no vlastně nikdy ani moc neskončil. Ale každopádně to, co se odhralo teď, je o dost závažnější To není pár lidí u stolu v zavření hospodě. To je prý desítky lidí na jedné oslavě. A mezi nimi i politici a policejní ředitel. Jako jasně, ruku následce, každý z nás občas něco poruší, ale na druhou stranu na našich bedrech leží chod tohodle státu. Ale na našich bedrech leží chod tohohle kanálu jsou naši patroni. Generál patron Jiří Blažek. Dále jsou tu Červená lepka, šimeka, Katulák, Monferus, Jeho lihovitost, Mrzip, Velkod Fron, Humangus, Fulen. Jeho výcest o takar druhý. Řečený král železný a zlatý král český, markabě moravský, vlar rakouský, štýlský, krótanský, markabě kraňský, pan Chebska a Pordinune a smrtí mý šulín. Potom jsou tu Georgi Girov, Numinex, Jan K., Vladimír Franz, Eldex, Lukáš Vrcházka, Blue Rabbit, Adiras, Dragon, The Hawker, Sarno Bainre, Atom Splinter, Grzegorz Břenčištěkiewicz, Sleská univerzita v Opavě, Multimediální techniky, Věční veselí, Resistance, Boček, Miloslav Bušek, Maranel CZ, Šarpat, John Emanuel Tomáš, Georgi Kensing Kensink Prinzemský, Špilka a klasický Šulc. A není konec tím tempem ani zdaleka konec covidu.